přece nechci zničit. Jenom chci, aby mě miloval. Nic víc. Dále v českém znění. Silvie Turbová, Petr Štěpánek, Jan Ondráček, Hana Ševčíková, Tereza Kudobová, Andrůjka Navrátil, Hana Ševčíková, Rozma Čtvěda, Vilem Udavý, Jarno Ševčíková, Janek Opé, Levisa Cigánek a další. Vykla Lenka Vymarová, Svuk, Pani Halo, Brno Ose, Jana Petna, Dialogy Režil, Ani Kivčíká, Českou verzi pořadu 2021, společnost s ručením omezením pro sebe. Dědo, slyšíš, dědo, zprávy jsou, pojď se dívat. Ty tady stejně spíš, jdi si lehnout. Slyšíš, dědo, spíš tady, jdi už spát. Co? Já nespím. Já kouřím. Dědo, co ty to tam zase máš? Co tam zase pozoruješ? Hvězdy, babičko, hvězdy. Jako vždycky. Je pozdě. Měl bys jít už spát. Kde zas ten děda je?
Thank you.